Takže jsem zvědavý, o čem se se mnou budeš bavit, protože o autech nevím ani prd. Kde to už začínáme? Já vím, že se vždycky se všem bavíš o autech. A tak já vím, že vím, že mám červený auto, že to je Mazda a to je všechno. Mám se do toho natankovat, takže navíc mě ptát, to je nemůžeš. Nějaká divná generace, znáte. Kolik ti vlastně je? Mně už táhne až 40. Mně rovných 30. Jo, tak mě už táhne asi, to nevím, nakolik, to nebudu, nemůžu říkat. V tom případě s tímhle tím. Nic, jsme tady vlastně, o čem se budeme bavit? Co jsi kulturista, kuchař? Chtěl jsi být kulturista, prosím vás jako kuchař? Chtěl jsem být spíš kulturista. Vařit bych neřekl, že úplně umím, ten střih dělá fakt hodně. Jasně. A víceméně já každý jídlo vařím úplně po prý život. On si každý myslí, ty máš něco vystudovaného a to. Ne, je to všechno na poprvý. To je jedno. Já kdybych si to, cokoliv řekl, že uvažu na poprvý, tak vždycky z toho vyleze nějaký nesmysl. Vždycky z toho vyleze buď to samý, to znamená šlichta, nebo prostě bych to vůbec nezval. Takže já si myslím, že v tom máš nějaký trošku talent, ne? Nebo ne? Já si myslím, že prostě již otevřu recept, vidím ty suroviny, smíchám to a nikdo neví, jak to chutná na konci. Ne, je to fakt dobrý, ale prostě podle receptu, když se toho člověk drží, tak i to blbý těsto, který pak jsem dělal, já jsem dělal poprvý buchty, tak jsem nikdy životně nedělal těsto. Ale to je právě ukázka toho talentu. Protože já, a to ti můžu říct jako na rovinu, jsem se taky držel párkrát receptů a nikdy z toho nevylezlo to, co mělo a vždycky jsem to zkazil, protože jsem ho připálil, nebo jsem to prostě, no nešlo to jíst, bylo to strašné. Takže pokud ty říkali, jo, to je recept a vyleze z toho něco pěkného, evidentně, tak to je pro tebe jednoduchý, ne? Přijde, že právě když se držíš postupu, to vždycky kvůli na tom Masterchef a říkám si, když máš jen napsaný, to prostě musí udělat. Takže ne, jo? Není to. Nemůžu ti ujistit, že rozhodně to tak není, ale myslím si, že to je právě, my jsme dneska trénovali, ty jsi tam mluvil o križánku, tak myslím, že to je to samé, jako že když se začí zvedat takhle s rukou a budeš mi biceps. Tak tam je to úplně jiný talent, no? Nic. Měl jsem po závodech teďka. To jsem na závodech v Polsku. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, nemoc slavně. Nemyslím si, že bych udělal něco špatně. Forma byla super. Nohama bych řekl, že jsem tam konkurovat všem. Prdel asi nejvysykanější, tak nějaký největší. A prostě to ztrácí na tom vršku, no je to málo kilo. Takže se studil to tomu, no. Rozhodl, že chceš jít teda do 90. Nebojíš se, že tam budeš zase moc hubený? Já právě sám nevím. Uvidíme. Musíme to do ní stáhnout, uvidíme, jak to bude naplnit, přece jenom toho času pak na to plnění nebude moc, ale vím, že když půjdu do 102, tak tam budu dopočítat. Nikdo nechce mít na závody s tím, že se jdem zúčastnit. Jasně, to určitě nechce, ale my zase se musíme bohužel jakoby stočit k tomu tvýmu, neříkám úplně vaření, ale tomu tvýmu točení. Že ty vlastně točíš takový ty vtipný scénky a tak dál, děláš to, protože bys se s tom chtěl prosadit, nebo že tě to baví, nebo že máš prostě takový smysl pro humor. Je to od všeho vlastně něco. Samozřejmě člověk to dělá za nějakým účelem těch sledujících, zároveň ho to baví. Já mám takový rád takový ten debilní humor prostě o kravinách. Proč tak děláš ty držky? Tak, kurčkuj ten hred, je to nechutný, je dospělý, měl by se nějakovat. Ježíš, je to sranda, ne? Tak víš, nelíbí se ti tak, sám to nekoukej. Jasně. Pak je ještě další otázka, to si nemůže vzít tričko? Můžeš si vzít tričko? Můžu si vzít tričko, ale ukutnalo by to úplně jinak. Tak tyhle, nemůžu si vzít tričko, to je otázka. Proč má vlastně? Proč bych měl pařit tričku? No, vlastně. To kurně doma, ne? A co si budem? Asi by to tolik zhlédnutí nemělo potom, no? Určitě ne. Je to, že to je jiný v tom, že se dělají ty kraviny. Nevím, třeba já dneska mě vyskočí video, seriózní obaření, mě to nebaví. Proč bych na to koukal? Když tam lidi vidět nějakého blbečka, jak tam háče s jídlem, tak jo, no to zaujíme, podívat. Jasně, že jo. Poznává tě někdo na tom, na základě těch videí? Ono přece jenom, já jsem se teďka díval nedávno, některé ty nejpodařenější kousky, nebo ty, co se nejvíc chytnou, vždycky ty už mají někde přes téměř k milionu zlídnutí, takže to jsou jako velký čísla poměrně. Jo, jsou vidět na ulici takový ty pohledy, jo. Že jako asi poznává více lidí, sem tam i někdo řekne, že zastaví, jo, tě znám, ty to říš, nejseš to, tak jako poznávají lidi, no. Aha. A je to hezký, jako na to, kolik tam je hejtů, tak osobně samozřejmě nikdy nic,
Takže něčemu někdo přijde, pochválí, je to sranda. A je to příjemné. Sleduješ tam nějaký takové kuky, co dělají ty videa jakoby různý, myslím, jako ze zahraničí? No, takový ty vtipný John Minster, nebo jak se to čte, točí takový hodně zajímavý, až někdy moc, zase na mě třeba, ale ne, že bych měl někoho, bylo, že někoho sleduju, Antonie, ale já, pak se čte to jeho příjmení, tak to je profikulturista, který jsem tam točil, takový takovýhle kraviny, to samý Kubíman, že jo, tak na to dost rád podělá, nemám někoho bylo, že prostě zapnu videoska a přes to projdu, ale zase nejsem ten typ, co stráví Instagramu, že bych koukal na videa, jak to bylo. Ale vlastně musíš mít trošku úkolu v rodině, ne? Ty seš, ty máš manželku, jsem chtěl říct, ale manželka skoro, to není. Skoro manželku, chyba, ale chystá se to. Požádá na orku, je? Aha. Samozřejmě je to v plánu se vzít. Akorát, teď jsme měli prostě mrňou se a nechtěla být těhotná nevěsta, ale se užila. A teď jsme si říkali, ten rok blbě se vyspí mrňou a ten den prostě nesedne, že asi jasně. To trénovalo trošku posun. A no nicméně, máš oporu v rodině, máš přece jenom máš tam nějaký ty videa, kde máš tu nahatej zadek, některý ti tam ale chválí ty holky zase, že jo, jak to snáší? Tak už na to zvykla, ona je ta, co je za kamerou, takže ona to točí, většinou ty kraviny často vymýšlí ona sama, že kolikrát je v tom zvrhlejší než já, že já řekl něco, jako nechci, říkám si to už je od, ne, tam bude sranda, že už se v tom jako spíš podporuju, určitě jo. Jo. A je ráda, když jen pak píšou nějaký ty holky, no, jo, ten by mohl ke mně hodit. Už jsi na to zvykla, ne, že by byla ráda, ale už to nějak neřeší. Občas to píšou starší paní, nevím. Ty starší paní píšou tam, že to bych doma nechtěla, že moc tam najdou obě skupiny. Jasně. Ten by mohl ke mně uvařit, takhle já to tam pátá, tak to jsem jo, nechtěl. Občas to tam je, ale... Já se bojím na neděli. Ne. Jenom si to, teďka momentálně. Až vás budu moct začít jíst, tak si to budu trnávat sám samozřejmě. A máš takovou tu uchylku, že radši, když jsi v dětě, že radši vaříš pro někoho jiného? Jo, já to právě rád. Tohle to vyvařování, já třeba i rád, Masterchef a podobný pořad v té dětě, jo. Jasně. Ale pak mimo dietu mě to jídlo až tak extra nebere, no. Toho jídla je pak kupa. Teďka bylo, že já jenom procházím třeba, jdeme do Lidl nákup a jenom vidíš ty věci a úplně máš, cítíš ty sliny v té kuse, že prostě tohle bych si dal, tohle bych si dal. Tak máme všichni asi to. Jo, ale víceméně, to nemůžu říct, že by to pít. A ochutnáváš jakou toho? Ne. Ne, to je striktně prostě, že uložíš a tak něco odevzdáš. Max se náš to Luca ochutná, to potřeba je to na mě málo slaný a podobně, že to ochutná ona, to dopustíme podle ní. Dneska jsme dělali vlastně tu rejskou, tak vím, že asi kolik tam bylo cukru takhle sladký, já bych to ne. Takže dělá se teďka bylo, že pro ní, takže to ochutná, řekne si, co by chtělo víc. A já víceméně neochutnám ani, že se vařím pro sebe, takže hlavně dělám furt to samý dokola, takže nám není co ochutnávat. Ale to je to, mě to furt všechno to moje chutná, jako čas ty otázky. Když furt to samý dokola, furt je to masový. Jo, ale já se na tom hrozně pochutnám, protože ty chuťový pohárky jsou tak vyčištěný, že já se těším na každý jídlo. Těšíš se teďka na to Eagles? Těším se na to Eagles, vlastně já budu po těch 6 let, co jsem nezávodil v Čechách, takže já se těším, že tam budou asi lidi, co mě i budou znát, tak snad to bude trošku znát v tom publiku, takže já se hrozně těším, že to bude v Čechách, nemusím nikam do zahraničí. Je to samozřejmě, jde to levněji, co si budeme, neplatí se letenky ubytko, odjedu si ráno odsaď, mám to do Prahy kousek, hodinka cesty, takže já se na to hrozně těším. Nějaká ambice tam je? Chceš tu medaili, že jo? Co si budem? Proto jdu do tý 90. Jít se zúčastně jak doklidně do stavovitky, ale ne, prostě. Nejdeš se připravovat 3 měsíce, trápit se tady tím, jsi psychicky kolikrát úplně vyždímanej, proto aby se šel někam zúčastnit, ty vole. Nechápu větu, není důležitý vyhrát zúčastnit se, ne, prostě jdeš vyhrát. Budeš tam nějaký známý, jako by si, myslím, jako fanoušky vyložený, kolik to je? Asi pojede se mnou žena, Luca. Uvidíme, jak to teda bez mrňou sem, protože bez to roztáhlí po celý den. Ale vyloženě, že by jela mamka nebo tak, to asi ne. Asi ne. Ono už tě možná na vyprodáno, ne? Nevím. Že lodi to zmizlo totiž, že jsem chtěl jet a když jsem se do toče pojedu, tak jsem stěžený jsou lístky, takže... To je možný, nevím, zmizlo hned rychle. My obvykle máme lístky za den, teda já. Tak všeobecně na českých soutěžích jsem neplatil.
nevím, asi 5 let nebo jak dlouho. To je fajn potom. Od té doby, co nás všichni lezou do prdě. No tak ježíš, největší kápo tady, ne? Co se bude, když se řekne exkrifičí k ním? Vzpomenu Pavel Vacek. Jo, tak to nevím, čověče, tak to jsem rád, buď, že to tak je. Buď se mě všichni ptají, jestli ty seš majitel, anebo jestli Vojta Korytnický majitel. Aha, aha, tak ani jeden, bohužel. No, ale to většina lidí neví. Neví, no, já vím. Možná právě proto mi fasoval od majitele nějaký auto, abych mu nedělal ostudu. Když jsi s ním se to slyšel. abych nejezděl kilovega. Tyjo, ani to moc nejde, tyjo. No, tohle to báhle moc pěkně. Jak já nejsem na auta, tak tohle je. Ještě nemusíš svíst. Až bude hezky, ne, furt takhle slyší. Nic, ještě by mě zajímalo nějaká tvoje jakoby vize do budoucna. Ty teďka děláš trenéra, vlastně už naplno. Vlastně od tohoto roku jsem začal dělat už pouze trenéra. V té době jsem dělal 5 let, 6 let v Mountfieldu. A už mě to tam celkem ubíjelo. Práce s důchodcema není lehká. Kde jsi dělal? Mountfieldu. Mountfieldu, jo, asi ve fieldu neslyšel jsem. Mountfield, jo. Takže zahradní technika, bazény, grilly. Uh-huh. To práce nebyla špatná, ale ta práce s těma lidma, co ti tam chodí na ten krán, tu byly nervy. Mě už pak i šéf dětě říkal, až se budeš cítit, že je psychicky nezvládáš, řekni mi to, my tě dáme třeba na chvilku na sklad. Abys tam na ně nebyl až moc ostrý. Protože občas, co oni si dovolejí, to jako ne. A já už pak na to nemám nervy. Nestýku za to, že teďka dělám, co mě baví, jsem tady s lidma. Myslím si, že to dělám tak, že to taky baví, že na ty tréninky chodí rádi. Máš to? Nemám plno ještě. Kdyby někdo chtěl, stačí se ozvat. Velká nahrávka na smeč. Nějaký místo určitě ještě na sobní tréninky najdem. A snažím se dělat mě, aby to ty lidi bavilo, protože si myslím, že není důležité jenom mít přesně naplánovaný tenhle cvik, aby to rostlo nějak, a když to toho člověka nebude bavit, jak si stejně na to zamyslí ty prdne. Teďka mi napadla jedna taková věc. Nechodí k tobě občas lidi, že čekají trošku od tebe legraci i nějakou? Na základě těch videí? Jo, asi určitě jo. Že pak jsi takový smutnej, pane Kizivo, a to asi já se asi jako snažím, že dieta je moje věc, tak netáhám si to do práce, že bych byl proti mě na ty lidi, takže jo. Moje věc, že to dělám, tak předtím nebudu otravovat ostatní. Jasně. To sami se snažím i doma, tam je to trošku horší, ale jo, asi určitě chodím s tím stylem, že vím, že mě klientka říkala, vybral jsem z tebe, protože podle videí jsem si říkal, že jste nebyl žádný suchar, nebyl to nuda. Takže jo, určitě jo. Neříkám, že tady si vyprávíte vtipy a jenom se s ním. Já si myslím, že jako trenér to chci po těch lidech trošku víc než ostatní, ale taky, když někdo poslouchá maka, tak ty výsledky tam jsou. Mm-hmm. Ale musí je to bavit. To si myslím, že je hodně důležitý, protože spousta lidí začne a chodí z donucení. Vidíš to na těch lidech, že chodí skladu cvičit, musím prostě něco dělat, vydřej chvilku a odpadnu. Když se k tomu mají tu lásku, že to baví, nemusí cvičit všechno úplně správně, aby to bylo nohy podobně a takhle rozdělený, aby je to bavilo. To dá člověku víc. To si myslím, že je klíč vůbec k nějaký dlouhověkosti v tom cvičení. Udržitelnosti, protože, jak ty říkáš, to je vlastně to nejzákladnější na tom všem, protože my taky chodíme na ten trénink, že nás to baví. Baví, přesně tak, jak chtěl dělat něco, že musíš. Tak třeba přidělat závodama, tam se to trošku poušit samozřejmě. Kolikrát toho měl jsi nějakou krizičku teďka? Mám teď furt krizičku. Ale už si říkáš, že je to 14, tak, už to dojde. Už odpočíváš každý den, ale jako sám to jídlo člověk těší. Unámený. Jasný. Budí se unámený. Jasný. Ale jo, baví nás to, proto to děláme. Tak doufejme, že vás bude bavit i na EOS. Při se máš nějakou special sestavu? Jo. Jej! Bude makarena. Makarena bude. Jste čekal co? Ne, to se nečekal. A ty to tam hodíš krásně, že jo, jdeš takhle a dáš to a máš tam řeknu. Aha, to je pravda. Můj druhý antitalent je tancování, takže já bych ale, zprasil. Já znamen. Jsem viděl tvoji krásnou sestavu. Na čem to bylo? Jo. Jo, takže já si myslím, že talent tam v tom je. No,
To je pravda, taková zákulisní věc. Já jsem si říkal, já jsem si to vybral tu písničku, že mi přijde vtipná, a říkal, je na to sebe dobře pozvat. No. A říkal, a já si zkusím jen tak doma. A ono vlastně ono to nešlo jen tak pozvat. Protože právě naopak, že tam jsou ty slova, že tam jsou nějaký ty rýmy a že jsem se do toho musel trefit, abych tam nejprve jako debil. Jsem si musel opravdu, když už jsem si to vybral, říkám, tyjo, teď je do tvýho, teď to musím nacvičit. Protože tam to vlastně muselo být nacvičení paradoxně. Takže to, co vypadalo jako že ha, legrace. A to tak jako většinou bývá, o takových věcí, co vypadají snadno, tak zatím je nějaká jakoby práce, nějaký drill. Jakoby. Takže jsi poprvý trénoval sestavu? Já jsem ji zamlada trénovával, jenže pak jsem ji vždycky poslal stejně. Jo, takže pak se říkal, to nemá moc smysl, takže já si nějaký mustr si nacvičím, ale většinou si tam nechávám takový otvořený, protože vím, že to vždycky jako podělám. Makarena to má úplně stejně, půlka do improvizace. No, vždycky byla. takže já jsem takový jako talent. Ale tohle bylo super. Do teď to mám, to se to vidíte, tak jo. Viděl a furt si pamatuju, jak to vypadá. Tak děkuju. A tak doufám, že si zapomněte Makarena, no. Že to bude vrchol. Doražte na Evos, pobavíte se, uvidíte ještě celý Extreme Fit Team, bude tam stánek. Doražte, vyfotíme se. Budu ve formě, doufejme, že to schazování neudělá nějakou velkou neplechu, přece jenom tenhle extrém bude poprvý. Nikdo neví, jak na to tělo zareaguje, zjistíme. A snad to je forma. A pak se vyfotíme s medaily, takže doražte až po vyhlášení. Na stánek, budeme tam. Dobrý, tak díky. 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 Čau.